majzlici. Oholíme ti plnovous. Naučím tě jinak zpívat. Naučím tě jinak zpívat. Naučím tě jinak zpívat. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholíme mu plnovou, co je ti do toho? Radši o to ty vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce! Řekli jste si o to. Díky, že jsi to vyřídil s těma psama. Moment! Geralte! To jsi ty? Fuj, do psí mateři! Stalo se něco. Nevypadáš nejlíp. Zranili tě. Typický zaklínač. Chcípne si, oživne, 5 let ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli sada co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi byl celou tu dobu? To nemůžu říct. Neboj se, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Geralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadáš, že tě něco žere. Moj kámoš se tu mal so mnou potkať, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som sa. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverky a haverkáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Jak je? Znáš mě, snažím se vo vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu. Nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové? Mám si zobrat Eudoru Breckengrixovu, ale můj budoucí tchán je až moc materiálově zaměřený. Šachta společný záměr, kde jsem po válce pracoval, se ukázala být úplně na huby. Ne, časy jsou skurvené. Jak je? Znáš mě, snažím se vo vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu, nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckengrixové, chápeš? Mahakam a vynáší to? Snad jo, dost jsem do toho po válce nainvestoval. Prachy se musí točit. Mám pocit, že na to si měl talent vždycky. Geralte! Řekni mi o těch veverkách něco víc. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem jich emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Musím jít. Promluvíme si později.
Geralte! Musím jít. Promluvíme si později. Geralte! Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Však ty jsou na kostkový poker. Náramná zábava. Není třeba se na to soustředit jako na karty, ale napínavé je to stejně. Kostky jsou náš trpasličí vynález. Po válce se hodně rozlezl, ale na tém není nic divného, bo ho každý žoldák hrál. Jak se to hraje? Tož si to rovnou zahrajeme, ukážu ti co a jak. Geralte! A dá se to hrát i o peníze? Divil by si sa, jak populární to je. Dá se tím vydělat pořádná kupa peněz a hned ju zase jít ztratit. Jsou i tací, co tu beru hodně vážně. Jak můžu vstoupit do hry? Nikam nevstupuj. To není sekta. Ale pamatuj, profesionály nestrácejí s nováčkami čas. Můžeš mi pár hráčů pro začátek doporučit? Tady kolem hraje Odo. Ten na tém aj dost vydělal. A Haren a Mikul občas hrajou. No a můžeš si to rozdat i se mnou. Všichni jsou lemry, až na mě. Praví hráči sedají vo vizi mě, ale neboj se, dám ti náskok. A kdy uznáš, že už nejsem začátečník? No, když vyhraješ pár her, pak se věci rozjedou sami. 3-4 a budeš mít jasno. Thank you.
Ne, nemám pro tebe práci.